Pane profesore. Mistři! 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 Hej, slabaní! Bývá takovým zvykem, že se učitel vždycky trochu polije, tak pane profesore, odložte si, my vás trochu ve sprše. Tady tím jenom tak decentně. Sundejte si mobil. Ale mistři! Majko, kamera. Odložte si telefon, všechno, finance. Dres. Přední kabinky, pane profesore, poprosím. Nechte si dres, otočte se. Prostřední ze 4? Jo. Otoč, přes otočit. Otočí, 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 otočí. Teď mu pušte někdo kalhotky. To musíte být v tom, ale to vlastně. Dobrý.